Začíná první dvouhra. Jedna nula. Po jedné. Jedna dva. Tady taky začala dvouhra. Boskovice jedou 2-0. Pět jedna. Šest jedna. Nebo jedna šest. Jedna sedm. Osm. Dva. Dva osm. Tři deset. Pět deset. Jedna nula. Je prospěch hodiny. Tady je stav. Po devíti. Jedenáct, devět vyhráli Boskovice. A zde je stav 1-1. Tři. Čtyři tři. Po čtyřech. Pět čtyři. Čtyři šest. Pět šest. Osm pět, šest osm. Devět osm. Devět devět. Dva, nula. Tady je to 1-1 na sady a 1-1 na hry. Ve třetí sadě. Dva, dva. Tři, dva. Tam začíná třetí sada. Nula dva. Jedna dva. Po dvou. Devět,
přesvědčit. Čtyři domácí čtyři šest. Pět šest. Kdy začíná čtvrtá sada, zastavu 2-1 pro hosty. A tady ta pokračuje. Třetí sada. Pučík vede 9-5. Šest, devět. Utkání tady končí, 3-0 vyhráli domácí. 11-6 ve třetí sadě. Kdy pokračuje čtvrtá sada. 4-5. 5-5. 5-8 a 4-2-1 vede na sady. Deset, šest. Šest, deset. Utkání končí, 3-1 vyhrál Anad Boskovic. Také 6-11 ve třetí sadě, ve čtvrté sadě.